Sponzoři pořadu jsou HT Group a Autoklub České republiky, partneři českého motokrosu. Právě vyšel týdeník Náš region. Aktuální informace z vašeho okresu, rozhovory se zajímavými osobnostmi, dopravní informace, kultura a reportáže o všem důležitém, co se ve vašem okolí děje. Náš region. Každý týden na stovkách míst ve vašem okolí. Třeba na pobočkách České pošty. Náš region. Měsíc utekl jako voda a nejlepší tuzemští závodníci se spolu se zahraničními hosty vydali do Přerova, kde v místní Rokli pokračovalo třetím dílem HT Group Open mistrovství České republiky motokrosu. Jenomže tak jako v dalečině si bohužel hlavní slovo vzalo nevyzpytatelné počasí. Dvě dešťové přeháňky zkomplikovaly situaci organizátorům. Ta druhá přišla v noci ze soboty na neděli a zapříčinila zrušení juniorů a veteránů. Přijel, viděl, zvítězil. Rakouský jezdec Marcel Stauffer se po zranění vrací do formy. V Přerově porazil i suverénního Adama Duška. Šimon Jošt převlékl dres. V letošní sezóně reprezentuje KRTZ Motorsport a v MX1 opět míří vysoko. Jenomže v Přerově se slovenskému jezdci nedařilo a v královské třídě vůbec nestačil lídrům letošní sezóny. O prvenství si to rozdal Jakub Terešák s Maxem Náglem. Motokros je venkovní sport a tak samozřejmě občas trpí na rozmary počasí. Jezdci jsou ale zvyklí závodit ve všemožných podmínkách a to už opravdu musí být, aby se nejelo. Přesto jedna obří přeháňka letos znemožnila start druhé rozjížďky třídy MX1 v Dalečíně a Dež se přihlásil o slovo i v Přerově. Závod jsme měli prakticky ve středu, nachystaný úplně celý, co se týká tratě, zázemí a všeho, krásná, nachystaná, nažehlená trať, ale ve středu přišel takovej přívalový déšť, že nám to prakticky všecko, co jsme měli nachystaný, zničilo, hora nám zničila odrazy, dopady, všecko nateklo, na startovací zařízení museli jsme ho znovu vykopat, všecko znovu nachystat, znovu jsem nahnal těžkou techniku, aby se nám to samý stalo v sobotu v noci znovu a museli jsme dneska ráno všecko ještě řešit tak nějak jako operativně honem na rychlovku, aby jsme to nějak dokázali aspoň trochu vyhrnout, to bylo to schodit startovací zařízení, aby se mohl ten závod odjet. Ráno to vypadalo, že se to zruší, ale naštěstí se nám to povedlo všechno zachránit a myslím si, že nakonec se to dá odjet. No. V podstatě, když se sem ráno najelo, někdy kolem 7 hodiny, tak tady takhle po té cílové rovince ještě tak potok, možná dokonce řeka. A protože bylo kvalitně naoráno a trať prostě byla připravená tak, jak má být připravená, ale bohužel v noci prostě přišel lehký přívalový déšť. Tak ty podmínky pro ty 85ky bohužel byly takové, že jsme vyhodnotili, že to vůbec nemá cenu. A následně prostě z nějakých dalších důvodů i kvůli té náročnosti té trati jsme vyhodnotili jako prioritní samozřejmě odjet z MX1 a MX2 třídy a zrušili jsme i veterány. Takže to je ten prioritní důvod toho, že bohužel počasí nám nedopřálo. A samozřejmě, ať teď, když se podíváte na trať odpoledne, tak ten úhel pohledu úplně jiný. Trať je v podstatě v ideální kondici a je to bomba. Ale bohužel to ráno rozhoduje, musíme odjet nějaký volný trénink, kvalifikace a tak dále. A to v ten moment prostě nešlo. Slabší motorky třídy MX2 se v dopolední kvalifikaci bořily v bahně a jezdci následně debatovali s pořadateli o regulérnosti závodů. Fronty se tvořily především u myček. Všichni potřebovali očistit své zcela zablácené stroje. Pro mě jako to úplně náročné jako nebylo, tam se jednalo hlavně o motorku, protože tam vzadě, tam to bylo fakt hluboký a vůbec to nechtělo jet. Po druhém kole hned to jako hrozně houstlo. A nabalovalo se hrozně moc jakoby na kolabánu a tohle a potom, co jsem viděl, tak jako skoro v každý zatáčce někde někdo ležel, jakoby. Takže já se s tím poperu, mě to jako ve finále ničem nevadí. Asi to jako se zlepšilo určitě tím, že už jako svítí sluníčko, je fakt jako i teplo, tak by se to asi mělo jako vylepšit, ale říkám, jako
Nikde jinde by se taky nerušilo, ale bylo by to jakoby snadnější pro materiál jako motorka a všechno ostatní kolem toho. No. Dneska je to hodně těžký, dost nám napršel, je to hluboký, místama to je horší, místama lepší, já jsem v kvalifikaci byl jenom jedno kolo. Nespadnul jsem, nějak jsem to objel, terén je dost náročný, ale myslím si, že už teďka nasvítí sluníčko, že by to mohlo být lepší, trošku to vyskne, snad se něco vyjede a dobře si zazávodíme. Takže vlastně od prvního momentu ty jsi byl pro to, aby se závodilo, byť ty podmínky jsou náročné. Tak já jsem se k tomu nějak nevyjadřoval, mě to je jakoby jedno celkem, já budu závodit na čem je potřeba a je to motocross, takže za mě jakoby si myslím, že není důvod to asi rušit a měli bychom závodit. Někteří veteráni se po zrušení závodu rozhodli přihlásit do MX1, třeba Martin Žerava. Legendární jezdec se představil v královské třídě po dlouhých 8 letech. Dá se říct, že to je skoro moje domácí trať. Hodněkrát jsem měl fakt na těžkých podmínkách, když bylo hodně blata všechnyho. A proto jsem se dneska rozhodl, že když vlastně zrušili aj jakože nás, veterány, tu kategorii, takže se sklouznu s těma MX1 a s těma mladšíma, protože přišlo fakt hodně známých, tak si prostě aspoň zajezdit, aby mě po dlouhé době viděli, protože většina nemůže někde se lítat po celé republice, někde se přijet mrknout, podívat. Tak si to chci vyzkoušet mezi těma mladýma. Objel jsem kvalifikačku, aspoň jedno kolo, ale je to fakt hodně těžké. No. Ta trať je na různých místech různá a nejhorší je to asi v tom prostoru po startu, tak je to vůbec sízne? Bude to podle mě taková jízda zručnosti. Ono, ta první rozlička bude hodně těžká, jak v mých jedničkách, v mých dvojkách. Dnes se vyjede nějaká aspoň jedna, dvě, takový ty ideální stopy, zatím je to všechno hluboký, těžký. Je to jílovica, začíná to hodně schnout, takže to bude jakože tuhnout a budou takový jakože spíš vyhybky, nebude to takový moc jako jednoduchý, nebude to pěkný motocross, ale těžký. Pro diváky bude zajímavý, protože budou vidět, jak nám to dělá problémy a to, jak se budeme trápit, ale za mladá se jezdí tak všude, co si pamatuju, co jsme tak jezdili všude, Regen Urgenburg, Orechova Ves, to prostě tekla voda do protívky z kopců dolů, takže je to motocross, takže si to vyzkoušíme. Žerava tak i tentokrát vyzval Petra Bartoše, který MX1 jezdí pravidelně a na startu nechyběl ani v těchto náročných podmínkách. Takhle, já si myslím, že ta trať je fakt těžká na ty. Pak když jsou ty lidi opravdu asi přes 50 let, tak by se s ním prali. Je to jedna stopa, celá tráť a nebylo by to jednoduché ani pro ty 80-ky. Takže já si myslím, že tohle bylo asi dobré rozhodnutí pro profíky nebo pro kluci v MX1, MX2, by tohle mělo být normální motocross a to už teďka je. Adam Dušek dosud v sezóně pouze vyhrával a doufal, že sérii úspěchů prodlouží. Jenomže v přerovské Rokli mu přibyl těžký soupeř, Rakušan Marcel Štaufr. Úvodní jízda MX2 byla náročná, byť pořadatelé dělali, co mohli. Především prostor startu a cíle byl ještě hodně mokrý. První obětí se hned po startu stal Petr Radhouský. Jezdec Orionu sice získal houšot, ale na výjezdu z první zatáčky upadl a zapříčinil hromadnou kolizi. To Adam Dušek se bleskově dostal do čela a na začátku závodu opět potvrzoval, že po odchodu Krče s Kohoutem do MX1 je favoritem na zisk titulu. Duška se v úvodu dokázali držet pouze dva soupeři, Rakušan Štaufr a také Jaroslav Katriňák. Petro Radhouský se z prvního pádu oklepal, ale později se dostal do dalších problémů. Ani tentokrát tak o vítězství nebojoval. Reprezentant Orion Racing týmu ale nebyl jedinou obětí náročné trati. Padalo se opravdu hodně a někteří závodníci raději závod vzdali, než aby riskovali zranění nebo škody na motorce. Adam Dušek se musel mít na pozoru, protože se mu na zadní kolo pověsil Jaroslav Katriňák, který už dříve předjel Marcela Štaufra. Velký talent slovenského motokrosu se opět ohromně zlepšil. Nejbližším pronásledovatelem Duška v dosavadním průběhu sezony byl Tomáš Pikard, kterému ale podmínky v Přerově nevoněly, obzvlášť první jízdě. Pikard byl po nepovedeném startu nevýrazný a musel se smířit s pátou příčkou. Martin Venhoda stále čeká na první vítězství. Nedočkal se ani v Přerově, byť se od počátku pohyboval mezi nejlepšími. Na vedoucí trojici tentokrát nestačil a obsadil čtvrté místo. Povedl se mi start, to byl základ, dostartoval jsem třetí, pak mě pár kroků vlastně předjelo.
a snažil jsem se takovou čistou jízdu klidnou, abych hlavně dojel, že ty body se počítají. Myslím, že Adam vlastně dojel přede mnou, takže to je jenom místo a první dva kluci se vlastně do seriálu nepočítají, takže si myslím, že super. Ani Adam Dušek to nakonec nezvládl bez chyby a toho poprvé v sezóně stálo vítězství. Po spektakulárním saltu v cílové rovince se dlouho sbíral a přišel o kšilt. Vedoucí jezdec třídy MX2 ztratil dvě pozice, ale především spoustu času, takže se už nepřiblížil jezdcům na prvních dvou místech. Své největší soupeře ale opět porazil. Snažil jsem se na jistotu nedělat chyby čistě, ale pak kvůli okolečkářovi jednou jsem si to musel zavřít tady před cílem úplně na levou stranu a najednou se přede mnou objevil hrouda, velká hromada hlíny a nestihl jsem zareagovat, šel jsem přes řídítka, udělal jsem frontflip, přišel jsem oxshield, byl jsem hodně dobitej, tak jsem přišel o dvě pozice asi a mrzí mě to, no, mrzí mě, že zrovna kvůli takové blbé chybě jsem přišel o tu vítěznou šňůru, ale musím se snažit to napravit v druhé jízdě a abych znovu vyhrál. Po Duškově pádu se do vedení dostala dvojice závodníků, kteří letos dávají přednost jiným šampionátům a na českém území jsme je dosud neviděli. Rakušan Štaufr se zotavil z těžkého zranění a v Přerově dojel druhý. Nestačil však Jaroslavu Katryňákovi, který se vyvaroval chyb a zvítězil s více než 17-sekundovým náskokem. Byl dneska velmi zajímavý ten závod, prvá jazda jako fakt velmi náročné. Ono to strašně začalo tuhnout a na té motorce se to fakt nabalovalo a bál jsem se, že aby jsem tam někde neostal, ale mýlil jsem se. Ono začalo to dost držet a byla nějaká ideální stopa, která se jazdila a snažil jsem se jít s ní opatrně a trošku s přehledem a pohodičke. Nevídáme tě po celou sezónu letošním ročníku, což je možná škoda, když vidíme, čeho jsi schopný, tak jaké jsou tvoje priority pro tuto sezónu, ale zároveň jakou radost máš z toho vítězství? Tak určitě teraz máme tento rok máme prioritu jazdit majstrovstva Evropy MX 250, čo sa ide popri majstrovstvách sveta, plus niekedy chodím aj majstrovstva sveta v MX 2. Takže určitě som aj tu prišiel si trošku pozávodiť a uvidíme, čo bude voľné. Určitě by som išiel aj český majstrák, lebo je tu dobrá konkurencia. Co to pro tebe znamená, že si zvítězil poprvé v českém majstráku? Tak určitě sa veľmi radujem, prvýkrát v živote v MX 2 vo veľkom českom majstráku. No a makáme ďalej a jasné, že by som chcel zase vyhrať a ďalej a makať. Druhá jízda MX 2 už byla později odpoledne a jestli měli tentokrát výrazně lepší podmínky. Trať už značně vyschla a v některých pasážích se dokonce začalo prášit. Nejlepší start měl tentokrát Martin Venhoda. Za reprezentanta Q Racing týmu, který tak moc touží po premiérovém vítězství, se pověsil rozjetý Katryňák a lépe jel tentokrát Tomáš Pikard. Adamu Duškovi se opět nevyhnuli problémy. Jeden z lídrů HT Group Racing týmu v jedné ze zatáček upadl a ztratil mnoho času. Jenomže Dušek se brzy přihlásil zpět do boje o pódium. Jaroslav Katryňák totiž tentokrát nezvládl kroužit 25 minut a dvě kola bez chyby. V jedné ze zatáček skončil na zemi, ze které se pak složitě sbíral. Postupně kolem něj projeli Venhoda, Štaufr, Pikard i Dušek. Manažer Orion Racing týmu Petr Kovář by si určitě přál lepší výsledky svého jmenovce Radhouského, který se po zranění z předchozí sezóny letos vrátil na okruhy, ale na předních příčkách ho zatím nevídáme. V přerovské rokli se ani na podruhé nepřiblížil stupňům vítězů, byť tentokrát jezdil výš, dokončil sedmý. Jaroslav Katryňák si po parádním výkonu z prvního závodu vybral všechnu smůlu a ještě jednou upadl. Musel tak zkousnout propad na pátou pozici. Marcel Štaufr převzal vedení a začal ujíždět. Zajímavá trojice bojovala o stříbro. Adam Dušek už se vklínil mezi Venhodu a Pikarta. Své rivaly o republikový trůn chtěl bezpodmínečně porazit. Povedlo se, Dušek se na druhou pozici dostal ve 12. kole a své soupeře okamžitě se třásl, jenomže Štaufr už byl příliš daleko.
23-letý Rakušan si vloni v listopadu zlomil 3 obratle a vůbec nevěděl, kdy a zda vůbec se vrátí na motorku. Teď je zpátky a pro osička MX Team vyjel vítězství ve druhém závodě, ale i celkově. Štaufer totiž navázal na druhou příčku z úvodní jízdy ještě lepším výkonem a opět porazil i Adama Duška. Ano, v zimě jsem se opravdu nepříjemně zranil a půl roku jsem nesedl na motorku. Zlomil jsem si první 2 krční obratle. Jsem rád, že jsem zpátky, teď závodím asi 1.5 měsíce. Rozhodl jsem se v rámci svého comebacku přijet i sem. Byl to z mého pohledu velmi zdařilý den. Povedla se mi kvalifikace i oba závody. Druhý jsem dokonce vyhrál se slušným náskokem. Bylo to solidní a jsem moc rád, že jsem zpátky a na vítězné vlně. Hrozně blbě se předjíždělo. Hrozně dlouho mi trvalo, než jsem předjel Pikio a Venhodu. Takže jsem nemohl už dojet Marcela, ten mi dost ujel, cuknul, měl velký náskok. Myslím, že je to škoda, no? Myslím, že by to mohly být hezké závody. Marcel jde dobře a gratuluju k vítězství. Na druhou stranu z těch soupeřů, kteří jezdí celý šampionát, vás nikdo neporazil opět, vlastně jen Marcel, který tady hostuje. Jo, nikdo v podstatě z těch, co jedu celý seriál, ale to nevadí, mě jde o to vyhrávat závod od závodu, ať je tady kdokoliv. Myslím si, že jsem na vítězství určitě měl, nebýt té velké chyby v první jízdě, kde jsem přišel zbytečně o první místo, to jsem, myslím si, mohl vyhrát tu první jízdu. A druhou jízdu si myslím, že jsem taky mohl vyhrát, ale zbytečně jsem tam spadl a nepovedl se úplně start, takže bohužel druhé místo, no. No tak vyštartoval jsem okolo druhého místa, jazdili jsme tam s Martinem Venhodom krásně za sebou, trať ma jako bavila, prostě dobrý flow jsem chytil jako fajn, potom jsem ho predbehol a začal jsem hľadať nové kolaje, no a trošku jsem zle našel kolaje a mi to uchcalo, predok mi sa mi šmikol a už jsem tam ležal, motorka mi nešla naštartovať, takže jsem tam ztratil strašně veľa. No a potom druhý pád jsem išiel za chaladmi, byl tam varý Tomáš Pikár, Martin Venhoda a ešte Adam Dušek, no a zamotal sa mi tam okoláč. Zase somarina, prostě predok mi uchcala a jsem taky smutný z toho, no ale dobré. Přesto třetí místo celkově a to jednodílčí vítězství potěší? Určitě potěší a vím, že na to mám, takže určitě nějaké sebavědomí zdravé hore a jsem rád. Jaký je plán, kdy vás zase uvidíme? No tak určitě, počul jsem, že do toho Jinina by sme mohli ísť, tak na dalším závodě českého majstráku. A teraz máme německou ADAC, tak pojeme tam. Jednou z nejvýraznějších osobností republikového šampionátu je slovenský jezdec Šimon Jošt. Dlouholetý reprezentant osička MX týmu se stal v letech 2020 a 2021 republikovým mistrem MX2 a nyní už bojuje o nejvyšší příčky v královské třídě MX1. Tým jsem zmenil, že Martin nepredlžili jsme jakože zmluvu a tu v Čechách mám KRTZ Motorsport, na Slovensku AP Racing. Som spokojný, zmenil som aj značku motocyklu, jazdím tento rok Suzuki, taktiež som spokojný, takže zmena prebehla v pohode, si myslím. Možná pro někoho, kdo se v tom tolik neorientuje, tak jak probíhá takhle přechod z jednoho týmu do druhého? Jdou s tebou nějací lidé jako mechanici, nebo musíš kompletně změnit celý svůj ten osobní tým? Tak zrovna tam jsem mal mechanika u Martina v osička MX týme, robil mi ho Marek Sukup 2 roky, takže jsem tu mal určitě něco ulehčené, veľa práce a teraz mi to robí tak jakože postaru od syna mechanika, takže si to robíme tak doma. Možná připomeň, jak jsi se vůbec dostal k motokrosu, ty úplné začátky, v kolika letech, kde a tak? Tak u nás nikdo v rodině jak nejazdil, ale poblíž máme Mijavu, tam je taký každoročný závod 1. mája.
A tam asi jsme se boli pozrieť, tak jsme se rozhodli, že to zkusíme, nějaké ty menší motorky. A začal jsem asi v 5 rokoch moje prvé závody. Jaké byly tvé největší juniorské úspěchy? Asi možno více majstrček v 85-kách, no, a nějaký majstr Slovenska, no. Jak máš rád ten český šampionát, ty jako slovenský jezdec, který ale v Česku jezdí pravidelně? Tak já to berem skoro jako domácí závody, jakože mal jsem český tým, teda se bývám v Čechách, takže neberem to nějaký rozdíl, jakoby do Německa, že je tam úplně něco jiné konkurenci a tu věc my jezdíme dost chalanou čas i v Čechách, i na Slovensku, že je to dost podobné. Když porovnáme, protože opravdu jezdíš těch šampionátů hodně, velice úspěšný si doma na Slovensku, tady Německo, mistrovství světa, tak dá se to vůbec nějak srovnat ty světy? Určitě hlavně je tam o dost obtěžnější ta trať. Člověk se na to musí zvyknout, jak to tam je nachystané a celkovo jiné, či aj pérování určitě trošku jinak to mají nachystané na také tratě velké, že keď se jde loket český majstrák, tak je to úplně o čem jinom, jako keď je ten GP. Zatím v tom šampionátu po těch 4 závodech a 2 víkendech si na 3. místě za tou vedoucí dvojicí Terešák Nagl. Loni si byl těsně druhý, ambice asi předpokládám musí být nejvyšší, na druhou stranu po té změně motorky týmu, tak držíš se při zemi nebo opravdu jako by si chtěl vyhrát ten šampionát? Tak určitě by mě vadilo nějaký závod vyhrát. Dalečně chalny byly rychlejší, druhá zda se zrušila. A v Pacoptěž 2. města, v té druhé jazdě škoda, ty kolečkary, mali jsme jich veľa. A že jsem nebyl daleko od Kubu, ale jinak spokojně si myslím, solidné 3. města, 2 celkovo, takže uvidíme, jak to půjde ďalej. Jakub Teršák přijel do Přerova s červenou tabulkou pro lídra královské třídy MX1, ale hladoví vlci Šimon Jošt s Maxem Naglem se v Rokli hlásili o slovo. Nejlépe odstartoval legendární Němec. Nagl získal holšat a byť měl hned za sebou oranžový dres HT Group Racing týmu, nebyl to Terešák, nýbrž Martin Krč, kdo byl jeho nejbližším pronásledovatelem. Jošt s Terešákem neodstartovali příliš dobře. A obhajci republikového titulu bylo za chvíli ještě hůř, protože v cílové rovince upadl a propadl se až do 2. pořadí. Martin Žerava si v domácím prostředí vedl znamenitě a svým mladším soupeřům až nečekaně konkuroval. V prvním závodě MX1 od roku 2016 obsadil úžasnou 10. příčku. Úplně parádně, normálně. Chtěl jsem být aspoň samotát někde za Peťou Bartošem. Podařilo se mi ho předjet, jsem spokojený. Trať je těžká jako blázen, ale líbí se mi to motocross, tak se to jezdí na světě. Domácí trať, takže trošku taky menší plus, takže jsou spokojené, děkuju KRTZ fanouškům, že fandili po celé trati. Petr Bartoš sice tentokrát Žeravu neporazil, ale před jeho výkonem je přesto nutné smeknout klobouk. Druhou polovinu jízdy v náročném terénu totiž absolvoval bez sedla. Start jsem měl hezký, to bylo dobrý, to jsem tam byl s klukama kolem toho 8. místa, ale praskla mi celá podsedlovka, takže jsem to musel kroužit ve stupačkách. Tady v těch kolejích to moc nešlo, takže to byl ten handicap, takže já jsem vůbec rád, že jsem projel cílem a pozbíral nějaký body, no. Šimon Jošt nejprve kroužil na své pro letošek tradiční 3. pozici, ale zbytek závodu neměl ideální a nakonec dojel až 7. Předjel ho i Rudolf Plch, který zatím nenavazuje na loňské úspěchy, kdy dokonce v Opatově vyhrál jeden ze závodů. Letos 2 jízdy ani nedokončil. V přerovské Rokli si trochu spravil chuť, ale reprezentant Promoto Husqvarna Racing týmu míří určitě výš než na 6. příčku. Pavel Repčák z Orion Racing týmu v roce 2022 chvíli vedl šampionát, ale od té doby nejrychlejším nestačí. Závody dokončuje kolem 5. místa, tak jako v Přerově. Martin Krč dlouho kroužil za suverénním Maxem Naglem, ale v závěru víc jak půlhodinové jízdy mu došly síly a přijedeli ho Kohout s Terešákem. Ne, bohužel mi stvrdly ruce, tak od půlky. A zhruba 5-6 kol dokonce kluci za mnou byli rychlejší, dotahovali mě, ale chytl jsem 2 kola po sobě, tak zrovna blbě jezdce okolo zpět. A pak už jsem nebyl schopný bojovat s něma, prostě vyloženě jsem se oddaně nechal předjet. A bylo to náročný, no. Fakt jsem měl tvrdý ruce a měl jsem co dělat, abych se někde nerozbil, takže jsem ráda si za to 4. místo, no.
Stíhací jízda Jakuba Terešáka měla bronzovou tečku. Vedoucí závodník letošního šampionátu moc dobře věděl, že nesmí postrácet příliš bodů, aby mu vedoucí nágl neodskočil. Terešák byl nakonec třetí, těsně za Tomášem Kohoutem, kterému se letos konečně dařilo. Dalečině ma prenasledovali technické problémy na motorke, trošku jsem si rozbil hubu a v Pacové jsem nemal vůbec svůj deň a tam mi to nešlo a tu na Přerovi jsem konečně ukázal, že ještě nechlapci se mnou rátají. Snažil jsem se jít čisto, bez chyb, v těch kolách mi to celkom išlo a postupně jsem predbehol dvoch jazdcov predo mnou, nakonec jsme fajtovali s Kubom Terešákom o druhé miesto. Podarilo sa mi ho udržať, takže som moc spokojný. Nágl tentokrát neměl konkurenci, vyhnuli se mu problémy, které řešil Terešák a další jezdci za ním a v náročných podmínkách opět českým divákům ukázal své mistrovství. V cíli měl více než 23 sekundový náskok na Kohouta. Na Přerovskou Rokli odpoledne začalo prudce svítit slunce a trať prakticky zcela vyschla. Do podvečerní druhé jízdy opět nejlépe vypálil Nagl. Po startu bohužel došlo k nepříjemnému střetu Romana Mňuka s Jakubem Hruškou. I mistr Tesař se utne, Max Nagl udělal chybu a upadl. V čele se tak ocitla předsezónní akvizice HT Group Racing týmu Martin Krč. Ten stále čeká na svou první letošní bednu. Petru Bartošovi se na opravované motorce jelo mnohem lépe a to se projevilo na výkonu. Legendární závodník uzavřel elitní desítku závodu. Nečekané trápení Šimona Jošta jakoby v Přerově nebralo konce. Ve druhé jízdě byl nevýrazný a špička byla daleko před ním. Slovák dojel až osmý. Solidně si vedl Pavel Dvořáček. Po vynechání závodu v Pacově se vrátil na devátou a sedmou příčku. Bratři v triku Tomáš Kohout a Rudolf Plch chvíli jezdili za sebou, ale Slovák byl rychlejší a Plch zopakoval předchozí umístění. Martin Krč vedení neudržel a dokonce se opět propadl za stupně vítězů. Nestačil na Terešáka, Nagla a Kohouta. V první jízdě byli diváci v Přerově po pádu Terešáka ochuzeni o další z parádních soubojů mezi dvěma nejlepšími jezdci sezóny. Na závěr programu už si to ale Terešák s Naglem rozdali. Němec se vzpamatoval z brzkého pádu a na svého rivala začal útočit. Jenomže o 11 let mladší Čech opět ukázal, že je na čele šampionátu právem a zkušenějšímu soupeři nedal šanci k předjetí. Terešák po třetí v sezóně zvítězil a červenou tabulku udržel o jediný bodík. Neměl jsem úplně nejlepší start, začínal jsem nějaký pátý a v prvním kole nebo na konci prvního kola jsem měl ještě pát, takže jsem se propadl na nějaký 17. 18. místo. A ta trať byla fakt blátivá, jednokolejná, z 90% byla jedna kolej, takže hodně těžko se předjíždělo. Stál jsem to na třetí místo, což si myslím, že bylo dobrý. No a ve druhé jízdě byl horší start, ale nějak jsem se během 10 minut dostal na první místo. Max padnul, vyjel přímo přede mnou, pak jsem ho ještě stihl předjet a snažil jsem se to udržet a vyšlo to. Byl to náročný den, v noci tolik napršelo, že když jsem ráno viděl trať, tak to byla vážně katastrofa. Ale organizátoři udělali kus dobré práce i s úpravou harmonogramu a tak jsme mohli závodit. První jízda byla ještě dost mokrá, ale opravdu jsem si ji užíval. Hledal jsem si dobré stopy, jel jsem v tempu a cítil jsem se skvěle. I do druhé jsem dobře odstartoval, ale pak jsem se nepříjemně vyboural ve sjezdu a přibližně tři kola jsem se vzpamatovával, protože mě hodně bolelo za krkem. Snažil jsem se ještě předjet Jakuba, ale trať byla jednokolejná. A létalo mi hodně kamenků do obličeje. Tak jsem raději trochu zpomalil a dojel jsem za ním druhý, což je vlastně OK. No, konečně, jak jsem vzpomínal, že mi to už konečně vyšlo na bedňu, hrozně mě to těší a hrozně moc by som za to chcel poděkovat mému týmu, Osička MX Team, otcovi, mechanikovi, Pavlovi Schneiderovi. Republikový šampionát pokračuje v neděli 30. června v Víníně. Z Přerova už je to všechno. Přes problémy s počasím je nutné smeknout před pořadateli, kteří uspořádali alespoň závody třídy MX1 a MX2, které si početní fanoušci užili.
Šampionát se tak do Rokle jistě opět brzy vrátí. Takže příště nashledanou. Já tvrdím to, že motokros je prostě hlína, hlína může být bahnem a konec konců loňský Petrovice, nebo to už možná budou předloňský, tak byly důkazem toho, že prostě i v tom, co tam se odehrávalo, se prostě dá jet, samozřejmě za nějakých jako úprav časových, ale furt jsme motokros, prostě furt nejezdíme po silnicích, po asfaltu jsme motokros a ten motokros prostě patří k tomu i to bahno. Sponzoři pořadu jsou HT Group a Autoklub České republiky, partneři českého motokrosu. Právě vyšel týdeník Náš region. Aktuální informace z vašeho okresu, rozhovory se zajímavými osobnostmi, dopravní informace, kultura a reportáže o všem důležitém, co se ve vašem okolí děje. Náš region. Každý týden na stovkách míst ve vašem okolí. Třeba na pobočkách České pošty. Náš region.